Ten čas vidíte, který zbývá. Patera. Martin Procházka. Gól! Gól! To snad není pravda. Jágr. Stále Jágr. Gól! Teď Šlégr. Šlégr dává gól! Tak, Roberte. Gól! Gól! Vedeme 1-0! Je to tady! Jsme ve finále! Dominik chytil! Jsme ve finále! Svoboda! Gól! Je to tam! Tak přece jen existuje spravedlnost. Výborně, Lang a Ručinský. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijští vítězové. Přepište dějiny. Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. Vojčík, Hlaváč, backhand, go! Světa, jsme světoví šampioni, tak to doma odšpontujte a puste se do oslav téhle báječné české. Výborný, do pita, je tam volný, to Majko! Gól! Obrovská radost je na to Majka. Jeho první gól na mistrovství světa. Sihvonen. Patera ho zastavila, můžeme jít dopředu ve třech. Moravec. David Moravec. Gól! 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 Vítej zlatý hetriku. Jsme po třetí za sebou mistři světa. Znovu šance, Hemský. Gól! Jaroslav Špaček vyrovnává. Loňska, Andy Roach proti Vokounovi. Tak do roka a do týdne. Výborně, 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 Tomáši. Postupujeme do semifinále, Tomáš Vokoun to všechno Američanům vrátil. Jágr rozjíždí se proti Surimu. Stále Jágr bude se vylučovat. Šance, tyčka, a je to tady ještě jeden zlatý večírek pro tuhle partu. Hlaváci nasadili opět jako první štimplovou formaci. Kuba stáhl puk ze vzduchu, ale nepodařilo se mu vyhodit. Výborný. Ručinský zachytil a postupuje sám na bude. Je Ručinský. Martin Ručinský nasadil svou osvědčenou backendovou kličku. Čas 12.51. Výborný, okamžitě povolí Jirko v šanci. Jirko, gól! Zbyněk Jirko rozhodl tento zápas. Nějaká vyrazil jenom před sebe, ale tam nebyl nikdo na dorážku. Blaťák. A je to gól! Jakub Klepiš proměňuje přesilovku, je vyrovnáno 1-1. Jan Marek. Kotouč je v rámce, výborně, přes záda Pekyrineho se ten puk překutá, ale Jan Marek měl i pořádnou porci štěstí, ale to k tomu, aby se člověk stal střelcem, patří. Teď je to Groskoho, pokud Kontiola dá, bude se pokračovat, pokud nedá, je konec. Tyč! Český tým je v semifinále, prokletí je prolomeno. No, nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisu, ale Kotouč se odráží na švédského hole, Vampola o něj bojuje. Boráček posílá před bránu, Rachůnek na pál, gól! Gól! Rachůnek prostřelil, 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Teď
se rozjíždí proti Gustafssonovi. Gol proti němu. Je to tady! Tomáš Vokol znovu vychytá nájezdy a český tým jde na finále. Vampolovi dojíždy, ten už je v točném pásmu. Přižuje obránce Korněv, který nastupuje s Grebeškovem. A teď je tu možnost pro Jágra. Klepíš, sekund a Česko vede! Ten už ale přebrusil půlku hřiště. Vyčka na útočné modré nevyšla, ale pozor, Voráček, naštěstí Rusové se srazili a teď budou mít problémy. Rakunek. Přetrankuje Rolinek. Gól! Kotouce od Rolinkových brusky odráží. Rozhodčí si půjde zatelefonovat. Ale neviděl jsem tam umyslené kopnutí. Klepiš vyhrál. Němec vyhazuje. A puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu. Nakládal. Teď už nebude riskovat. Přihrávka za bránu. Michálek bojuje o puk a ještě ho vybojoval. Milan Michálek. Gól! Gól! Milan Michálek. 29 sekund před koncem základní hrací doby dává gól na 4-3.